Železná maska! Ludvíku! Co to bolí jako svině? Já říkám ano. A ty to nemůžeš sundat ani tady spodem. Nejde, zlato. Au. Pojď se napiješ. Takže jsem se měl. Au. Jau. Počkej, já to musím. Já se to... Cože? To je Andě. Aha. Andě, ty někam jdeš? Stačí to, si děláš srandu. Počkej, já se na tebe hned kouknu. No to nemůže jsem dělat. Já mu to tam vyhlám, on říkal, že se topí. Co máme 15 minut, jako? Chceš to poťukat? Už to je poťukaný. Já potřebuju, aby se to odlepilo... Jau! Od těch vlasů. Tak to vezmem s trojkem. Já ti to vezmu s trojkem. Tak ty nemáš hlas? Mám. Na. Dej mi. Ale matka ale je hezká, je hezký, jako. Je povedená, oni zničí kladivem. No já nechci právě, jenom ty kraje. Ještě pořád se nám divíš, že to nechcem? No ne, protože já jsem si zapomněl nakrémovat vlasy. Chceš tam nalejt vodu ještě, lásko? Jo. Ne. On třeba, já se to... Teď mám nudle, že jo? Jo, Taky takový píčoviny. Ťukej jenom, netrhej, ťukej za to. Jo, au, no tak jo. Za blbo se platí. Richard. Au. Železná maska, dobrý. Takový muž bez tváře trošku. No. Zase ti takom drží. Au. Ty vogo. Hele, a nechceš krém? Ty zpěváčku! Jak to má i na těch uších, víc? No. Mám víc za vlastičkou, mám víc. Ale bublá hezky. Takový čert. Drží, jako přijde to. Jestli koukám na prvě. Povoluje, ne? Ty ty máš furt chycený za ty vlasy. Aha. Víš co, ale... tady by mu to šlo sundat, ale co s tam tím? Jo, no. Že chceš ještě nějaký odlitek. No ne, příště musíme nakrémovat, víš co? My jsme spěchali, aby to nestvrdlo a já jsem zapomněl na vlasy. Já jsem si nakrémoval jenom obličej. Jau, au, au. Jenom obličej. Prostě mu toho stříhám. Jo. Stříhej, baby, stříhej. Zalej to. Hele, tak už jim jak se cítili, když je skalpoval, jak jim utrhli vlasy i z kůží. Mám to nějak brát. Jo. Jau, nedvej, že řvu stříhe, jau, ale máme nějaký ostřejší nůžky, a nebo... Já, do a nebo ty taťkovi, jak má na nechty. Jsou tady, tady jsou na stole žlutý. Ne, na nechty ne!
To jsou profinalekty. Tady jsou žlutý. Tady nás... No před... hovězí nápady, víš? Ne, my jsme totiž spěchali, aby to nestuhlo. Jo, tyhle jsou ostrý, no. A já jsem zapomněl úplně si dát krém do vlasů a dal jsem si ho jenom na obličej, no. Takovejch masek a teď udělám takovouhle chybu fatální. Jo, jo. Jo, jo. Jo, jo. Jo. Tady mu teď musím vzít kousek vlasu, nedá se svý. To je, neřeš tohle, to hlavně načiš, to je dole. No musím vás. Ty jsi takový mušvatně teďko. Hele, stejně to drží, člověče. Jsem kvůli tomu musel smazat všechny písničky, aby se mi tam vešlo. Jo, oh, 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 jo. Dodej krém, já zapomněl, jak málo stačilo. A vždycky to mažu máš vlasem. To prostě ostříhaný. Počkej, počkej. Tady ukáž. Počkej. Drží. Neboj. Tyjo, tady mě to drží. Ne, ale tam už nemáš vlasy, lásko. Tady mám, tady mě to počkej. Drží. Počkej, no tam to ještě vemem. Jo. Nepřijede. Kdyby se řvala i nás, pak. Ty blá, tak hele, tady mě to drží a tady. Jo, au, au. Tak ona ti to drží možná za obočí, ne? Ne, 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 ne za ty vlasy. Kraje. Já jsem měl obličej namazaný. Aby jsi měl v obočí. Ale pojďte mi sem lejt vodu, ať to chladí. Lej, máš tam hodně? No. Tak na 3 hodně, jo? 1, 2, 3 hodně! Jaaaaaau! Ty vole, já se na to nemůžu koukat. Kde je trampolína? Kaj, za co to máš? Za kůži tam. Za kůži. Krém, já bych to promazala krémem nebo volejem, Ráďo. A co ten volej, co? Volej, Rady. Lej to. Možná tam toho nejde. Ty vole. Nejde. Takhle pojedeme k doktoru. Chceš ten volej? Ani jo. Hele, počkej, Rik, on je tady. Ne, ustřiňte. Na opalování. Ustřiňte tu sádru. To nejde, to máš na kůži. Ne, sádru ustřiňte. Počkej, Ráďo. No takhle, tohle. Sádru. No, hele, tady, počkej. Ustřiňte sádru. Počkej, tam střihnu oleje trochu. Sádru. Mlisku, nechceš to radši ty. Sádru ustřihnu. Ježiš, on to má i za ucho, tady to ustřihnu. Prostě jenom sádru. Tohle, hele, vidíš, jo, tady už mu toto. A tam to mě nechte na obličeji, ono se to vypotí samo. Zítra prostě nikam nepůjdu. Jo. Jo. Ukáž. Jo, ale teda. Si děláš prču, vypni to. Hele, máš 20 minut luxusního záběru, kámo. Jaký má pocity? Ráďo, teď mě řekni své pocity. Osvobozující. Jaký to bylo bejt ve tmě? Hele, to je krev? Je to možný. Co to je tohle? Asi jo. Já natočí ti krev na hlavě. Jo. Káš, kde? Možná kus kůže. Ne, to nemáš krev. Ne? Ne. Už to můžeš vypnout. To není už je krev. Už je poprče, jako. Jo, ten kousek tady. Ukaž ten kousek. Takový sekret.